Tak čau, to je tady ke Michal, vítám vás u 32. dílu mojí nekonečné série a v tomhletom díle, jak jsem říkal minule, by jsem si chtěl postavit to druhý patro tady tý rozhodny, takže to tady, no, jak vidíte, tak jsem si připravil už nějaký věci, já vím, co ještě nemám. A to je jedno, proto se teďka skočím rychle, to byla už jenom rychlovka. Já mám tady to smrkový dřevo na zvýšení sloupu. A to je jedno. No a prostě, chtěl bych to, aby to vypadalo stejně jako tady to první, čili takhle podky, dřeva takhle vždycky po stranách z toho sloupky a v podstatě tady ta střecha, co je tady u toho patra, bude potom tam podlaha. No, takže bych to chtěl nějak podobně udělat, tak snad se mi to nějaký podaří. Prostě úplně stejný, jako by to bylo. Takže já si přepnu F5 a ještě si skočím tady pro tohle tmavý dřevo. Aby se měl. Jinak dneska máme 29. září, 2:30 odpoledne, takže co si můžete s tím srovnat a koukám, že se ještě půjdu vyspat. Než budu. Je, pěkná hudba hra. Tak už jsem dlouho zase natáčel od pátka. Pátek jsem myslím na poslední natáčel průzkum Strongholdu. 31. díl. Teďka přes víkend nic, co divím. No vlastně na to neměl čas, jsem byl pryč. A to jedna, chci skutečně ještě pro smrk. Takže se dá ten Minecraft nějaký jiný, kurňa. Vypadá se mi to takový rozostřený všechno, to je takový širší. A tohle bude stačit. Ono to nezvýším o moc. Vlastně někam tam to chci, aby to byla jako podlá, že to zvýším někde o 3, o 4. Si myslím o víc, ne. A to jedno, skočím si tam. Snad se to nějak povede. Je momentík, já se ještě pustím stopky, tak nemám telefon. Momentík, já si skočím pro telefon, mám ho kousíček dál, takže za chvilku jsem tady. Tak to jsem zpátky, že jsem nasadím sluchátka. Najdu si stopky, kde je mám? Tady. Stopku jsem si možná mohl dát na display, jako hlavní. A start, a jedeme. Stopky běží, máme nahráno cirka teďka už 5-6 minut, takže nějak potom si to udělám. Nějak zkusíme na těch 25 utnout, ať to vlastně jas přetáhlí. Těch 30 minut. Dneska chtěl zkusit udržet těch 30 minut, tak uvidíme, jestli se mi to povede. Ty jo. Třeba nějaký bloky, já nemám žádný bloky, tak se ještě skočíme pro nějaké bloky, když to jsou čakry. Myslím si, jak jsem se na to připravil, jsem si vzal věci a nakonec zjistil, že jsem si půlku ani nevzal. Kolik máme? 7 to jenom stačit. Po dílu potom tady zaházím. A nebo to nějak podkopu, aby to vypadalo. Jinak trošku jsem hrál za kamerou, zase. A připravil jsem už pomaličku na draka. Příštím díle budu těm připravám věnovat víc času a teďka to tady nechci. Tady si dáme počty torčky. Tak jo. Počkat, kolik to tady mám vysoký? To je podlaha. Tady to je o 2 vyšší, takže dejme tomu, že to je někde tady na té úrovni. To dřevo, takže to potřebuju. Raz, dva, tři. A na čtvrtým konec. Případně ještě malinko vyš, ať to je jako bylo teďka, takže to prostě bude ještě o trošku vyšší. Čekaj, kolik jsem to říkal. Ježiš, já jsem chvilený. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tak jo. A ty schody potom pojedu tady z té strany, takže. Jedna, dvě, tři. A tam už to potom bude. Snad to jsou nějak ty schody výjdou. Mohly by. Teďka tady to spojit. Já to mám hodně nižší. Mám? Kurde, jak jsem to počítal? Co to ne? Je tady to musí jít pryč. Ale to dřevo chci, moc za stolik nemám. Říkám, že ho chci a nechám o 3/4 spadnout.
Ale to tady mám třeba o jedno nižší, čili ještě tady to musím o jedno zvýšit. Dva. Tři. Tak tady to spojíme. Počkat, teď to tady je. Tak jo, takhle. A tady to na zábradlí. Jasně. Tak si to prohodíme za torčky, osvítíme to torčkama. Je tady brzáně světlo, jsem se už tam nešel vyspat, tadyka toho se zbavit. Nechci spadnout, to už by docela bylo, ale kdybych tady odsaď spadnul, ono to není zase tak nízky. Až to mě tady ta bude sněžit, jako. No nějaká docela štve, tady sněží nahoře. Možná mohu vybrat trošku nižší kopec, ale to je jedno. Teďka to schodiště musím na výstup, bez randa. Skočím si dolů. Všechno, ještě tady. A navedeme schodiště, čili tady to odkopu. Takhle. Všechno. A jako tady musíme nějak navíc, počkat, tady to musím ještě tady jedno rozšířit v tom případě. Když tady chci mít dvojitý schody, tak to mě tady nevycházelo. Tady to ještě musíme rozšířit. Tak a jdeme stavit schody, snad mě vyjdou. Ne! První schod a hnedka blbě. Hop. Hop. A jak to tady mám široký, tu vždycky mezi patro. Tady je schod. Je, nějaký buk. Jedna, dvě. Takhle, dvě, plný, a na třetím už jsou sloupky, jasně. Čili to je... Jedna, dvě, tři, a tady bude sloupek. A zase jedeme nahoru. Jedna, dvě, tady bude zase sloupek, jedna, dvě, a zase. Aha, mě to tady neví, no, do prčic, to bude se tady malinko snížit. Tady to určitě odkopu a uvidíme, jestli tamhle ta řada už vyjde. Jedna. Tři. Počkat. Jo, tady to potom rozšířím vlastně, OK. Ne, nebyl mě schod. Jedna, dvě, a ještě tady to musíme odkopat. Pochopně tam ten schod vyjde, vyjde, nádhera, a máme to. Jo, počkat, jasně, tady bude takhle, potky. Teďka to jdeme navýšit ještě tady, na to zábradlí. Tak. A je to tam. Počkat, ale to je zase nejvyšší. Ještě takhle. Hop. Jo, tady to ještě musíme taky zvýšit, čili to je ještě. Takhle ještě bude jedno. Jo, tady nes... No, aspoň je to aspoň takhle vyšlo, tady to můžu dát pryč, že to tady vypadá blbě. Počka, proč je tady to? Tady malinko nevychází. Já, co to mám slít, ty vodě, tady chodím bez shiftu. Mám to takhle dole, vždycky takhle napojený. Třeba si vezmu. No tady to bude docela sranda, jako. Mě tady moc nevychází, jsem to možná mohl malinko od něco zvýšit. Já takhle to mám vždycky napojený. Morně. Dobrý. Skládáme, osvítíme a budeme to my. Máme nehráno 7 minut, no tak a já jsem se na to vyhradil celý díl. A nechci dělat to do příštího. No ačko, mám ještě. A tady je to nějako. Tady je dřevo,
Tu je dřevo, tu je dřevo, tady je dřevo, myslím, tu, tu. Tu, tady a tady. Je myslím takhle dřevo. Tady to ještě musím vlastně zvýšit. Jak tam bylo dole předtím vysoký dvě? Jedna, dvě. Třebuju s... Tady těch koulí mám. Dobrý. Musím ještě dolů prozbírat peci, co mě se když tak spadly, zbylo se něco. Nic se mi spadlo, OK. Čili jdeme osvítit zábradlí. Máme ještě torčky. Ty výjimečně mám. Tady pelika si uvědomuji, že jsem se nešel vyspat, jak jsem říkal. Vychází slunce. Počkej, ještě jsem se chtěl dole na ty dřeva, jestli jsou to jako rozmístěný, vždycky v rohu. Ne, střídám to. A tady to asi odbourám, potom tady ten jeden roh. OK, čili to střídám, čili... Tohle pryč. Tohle pryč. A jak to je tam dole? Čím to začíná? Myslím, že tady je to pryč. Tak, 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 tu a tady. Ty jo, nádherný východ slunce, na ten se podívám. Já to takhle vypnu. Abyste to měli, já udělám si screen. Je tam? A to je pěkný. A to je nádhera. Ta Wheat Farma dáme v pozadí. A to je pěkný. Jo jo, tohle mám ten Minecraftu rád. Tak. A tady odsaď vedou vlastně taky ještě nahoru pocky. A jak to tam má vysoký ten strop? To asi to už nepamatuju, kolik jsem to říkal. Že, jo, začíná to tady dřevem dobrý, že to je 1, 2, 3, 4, 5. 5 vysoký strop. Čili to je jedna, dvě, tři a musím nahoru. Kde mám tu hlínu? Tam mě nevíde dřevo, tady to. Čeká, to jsou tři. Čtyři, pět a tady do té vejšky. Ještě jedno? Ne, je to. Tak už se nepamatuju, jak jsem to stavil. Hezky jsem skočil na ten plotek. Jo, tady z těchto nevede, tam na nich jsou potom torčky, čili z tohohle. Vezmu si hlínu s dovolením. Tak to stavím. Čekaj, čili tady to jsou 3, 4, 5, 2, 3, 4. 5, 2, 3, 4, 5. Já fakt jsem nezal takhle to nějaký jiný, vždycky jsem to měl v takovým oparu, neměl jsem to vždycky v oparu. Šáhnu tam, jo, 2, 3, 4, 5 a máme to. Máme střechu, no ta ne střechu, podpěru pro střechu a teďka je to ještě o jedno, ne? Či ještě jednu hlínu a o jedno to navýšit. A mi to dřevo nevyjde. To se nedostanu. Zkusíme tam skočit. Hezky. Dobře, já. Je to tam. Počkat. Jo, jasně, dobrý. Ne. Dobrý. Takhle, tady to ještě musíme bylo jedno. Tak jo, takhle. A nevyšlo mě dřevo, sakra. Halu, jdeme natěžit ještě tady to normální dřevo. Světlí. Já tady to mě štvěl, to tady takhle nevyšlo.
Tak jo. A to je takový docela dlouhý jump. To je jedno. No ti klidně já se napiju. Dobrý, můžeme pokračovat. A ne. Ečko ne, Včko. Skočíme tam. Říkám, připravu se pomalečku na draka, to já vlastně můžu jít ukázat, když už jsem tady. A máme nahráno 13 minut, čemu to možná vyjde tak nějak jako akorát. A to nemusí být přesně 30. Je furt zajímavé, co je tady to 0-0-0, přitom já jsem tam nedopisoval. Enchant. Tady. Trošku jsem pracoval s kovadlinou. Takže máme tady to. To je pěkný. A mně se mi líbí, že tam mám to Infinity. No těch Blazů to je docela pohoda, to je někde za půl hodinky 30. level, že to docela jde. Jsem tam nechal běžet, čel jsem ven a jsem se za 2 hodinky vrátil a zabil jsem to tam, měl jsem tam docela lagy, ale zabil jsem to tam potom, tak mě to vypadalo přesně ty levely na to. Na to, že jsem se mohl spojit v kovadlině. Takže jako to bylo v pohodě. Ale kam jdu, říkám, že chci natěžit normální dřevo a jdu do skladu. Doufám, že tam žádný není. Si skočíme nahoru. A dešelo by to je nějaký listí, jo, ono to je spojený tady s tím. Nahoru. Achievement. Ten achievement získám vám pokaždé, když si jdu na něco nasekat. Už jak potřeba, tak těch 20 si zkusím natěžit, 20 tohle surovýho. To je za chvilku. Tak nebudu vypínat nahrávání, to je zbytečný. S tím akorát mám problém se stříháním. Devatenáct, zkrátíme ještě třeba tenhle ten strom. Je, mi se vybíjí telefon, ale tu chvilku ještě vydrží, ještě má 20%. Dobrý, opracujeme si to. A no, máme zase přestav, takže to je v pohodě. Tyjo, to vypadá divně. Pane bože, to je divný. Jak jsem se teďka na to podělal a proč klasnici. Druhý chodník. Ježiš, to je divný. Ach jo. Teď, jak jsem se na to podělal, jak to... No uvidíme, jak to bude vypadat, až budu mít do toho tu střechu, jak se na to ještě o tom samozřejmě mrknu. Nahoru, já se zvyklý furt chodit sem. Na chvilku trvá, jestli zvyknu na to druhý patro. Chci hlínu, takže mě dej tu hlínu, všechnu. A jdem zpátky nahoru. A jsme tady. To tady teďka je, to je takhle. Takhle. To tady nějak inteligentně spojit. Takhle, tady na to a hop, hop. A jak to vyplníme. Budeme to mít. A tohle třeba může být taková vyhlídková věž. A vyhlídková věž, já pánu, co dobře, to bude vyhlídka, ale... Hej, ale tady se mi to nelíbí, jak to je takhle rovný. Se mi nelíbí tady ta hrana, stejně jako tady na té straně. Čeká, tady to ještě musím stejně o jedno zvýšit, čili to je... Takhle. Takhle. Tady je díra. Nemá být blok, ale co tady dělá tenhle ten blok, ten tady být nemá. Že ten z... Ježišmarja. Já věděl, že si skákat dolů přímo. Já se odkouknu blok, na kterým stojí, no to snad není možný. No, a 23. level je v prdeli. Ura, když dostanu desítku. Jo. Ještě je to aspoň není nějak daleko. Ty jo. A mě bylo vlastně, že se zabiju, když to skočím, že to už je moc vysoko. Ale jak to jít, mám diamantový brnění. No. A je to tady po celém Minecraftu rozházený všechno.
No, pátý level, fakt skvělý. Ach jo, proč mám vždycky jakou smůlu? Porovnat věci. Tisňový kovo nechci. Čekalo točit. Takhle, dřevo. No to druhý dřevo, asi měl. Jenom 55 jich mám. Kde je to zbytek? No jsem. Teď vím, že jsem měl stack a půl. A mě říkají, že jsem ten půl stack pomalu už vypotřeboval. Na to. No tak ono je to možný. Momentík, někdo mě volá. Lidi, já jsem za chvilku tady, mám telefon. Tak jo, jsem zpátky, hovor byl vyřízen, takže můžeme zase pokračovat. Co jsem to chtěl teďka? Jo. OK. Jasně, už vím. No tak jako, bylo to nějak podobně, ale... Ne, počkat. Prvý patro. Takhle. Ale jo, jde to. Teďka jich půjdu třeba noc. Tady odkopu tu hlínu. Mě to tady nehyzdí. Tak... No teďka nevím, jak to mám, aby jsem to nějak inteligentně osvětlený. Jsem určitě ještě torč. A, bylo za chvilku bude noc, tak to je v pohodě. Tak jo. Kráže mě běželi teďka po dobu toho telefonátu stopky, čili já nevím, teďka bude tak někde 19-20 minut, já tady mám 21 už. Že jako ono, nebo dlouhý telefon, někde 2-3 minuty, ale prostě... To mě říkejte, že tady to už je... No ono je pravda, že jsem byl už na střeše, takže jako... Tady odsaď by mě to ještě asi nezabilo, z té střechy to už jo. A se mi tady nelíbí, jak to je takhle rovný. Zkusíme nějak upravit ještě. No. Myslím, že to hnedka, tady to nevychází. Takhle, takhle. Tak. Ale to vychází nádherně. Počkat, proč je tady? Co tam dva? Tady je jeden ještě tady takhle posunutý. A ten kruh posunutý? To neříkejte, že jsou to takhle krát posunul, když jsem to stavil. Počkat, oni tam jsou dvě mezery. Takže to musím ještě malinko poupravit. Počkat, tam by se to taky potřeba ještě dát. Já, ne! A dobrý, ještě žiju. Sice dvě a půl srdíčka, ale žiju ještě. A zajímá mě, chtěl skočit na tu hranu, to tam je ten plotek docela štve. Jo. Když už jsme tady u toho, tak jsem si stáhnul jeden texture pack a jak bych vám chtěl právě ukázat, co na něj říkáte, jestli bych neměl začít hrát s ním. Že mám tady Faithful, ale tady. Čas ho hodím rychle. A akorát to bude chvilku trvat, ale je to fakt skvělý tak stupek. Doufám, že se vám bude líbit, mně se jako líbí docela dost, čili se chci právě zeptat, jestli s ním mám někdy hrát nebo ne. Akorát to dlouho trvá asi. Jo, už se to načetlo. A mám logy. Čiže já to musím nějaká nechat chvilku vygenerovat svět. 30 FPS, a nechci to riskovat. No, už to kleslo na 18, to je prd. A takhle nějak to vypadá. No, 25, když to jako snížím. A ta točka mi tady vadí, já to mám fotky z té hry. To 3 FPS, jak to se vlastně na zatáčení nehodí. Když to vypnu, tak mě to stoupne na 30. A když zapnu hru, tak mám... 21, 3. 3 FPS, z toho mám fotky. A ještě nic nevidím, ale... takže ten na natáčení asi není. No počkejte, já zkusím, já zkusím malinko snížit render distance. Počkat, ne, já nechci 9 čanku, 11. Jo. Já si zpátky Faithful. Když tak tam ke konci videa hodím nějaký screenshot, jak ten
texturu pak vypadá. No. Tak on tam, ale jenom, že ještě se hodí torčka. Sem se hodí torč. A to je všechno. Takhle. Schodiště osvícený, jakž takž máme. A tady to, to asi teďka odbouráme teďka. A dáme to, to opravím za kameru. A tady to asi fakt odbourám, že to se mi tady nesedí. Tak jo. Jako sedělo to sem, když, to ne, když tady nebylo to zábradlí k druhému batu, tady to. Tak to tady sedělo, ale teďka už ne. Ještě sem hodíme jednu torč. A je to. Třeba si vlezu spát nahoru. A tady to vždycky děláme. Tak jo, čekat ne. Pryč. Ne, už to je takhle debilně. Takhle. Tak jo lidi, já se pro dnešek s váma rozloučím. Mám tady na telefonu 25 minut. Tady to video bude mi zhruba takhle teďka počítám 24, 23, takže to... Nějak jsme to splnili, ten interval, tady to nepočítám, že bude, tady to se ani nepočítal, že bude nějaký dlouhý díl, ale každopádně vám děkuju za shlédnutí a rekapitulace tohohle dílu, no tak, postavili jsme si konečně druhý patro rozhledny, jak jsem o něm už mluvil docela dlouho, takže si to tady na papíře můžu odškrtnout, momentík, já to tady teďka odškrtnu, dobrý, odškrtnu to. A v příštím díle bychom se teda chtěli začít pomaličku připravovat na draka. Takže se můžete těšit, že bude možná trošku akce, jestli zkusím na level, na, dát nějaký level a ještě zkusíme možná nějaký enchant. Takže v příštím díle hraju na obtížnost. Ale dneska už to teda pro dnešek ukončím a že si popojdu takhle pěkně zábradlíčku. A zase někdy. Ahoj.